Takže jo, takže čus lidi. Takže hrajeme LOLko. Já za Lisina, jsem tu sám dneska. Je to Twisted Reline a nemám ještě 30, jsem nějaká 28, ale teď budu dlouho doma, nemám angínu, ale mám antibiotika, takže budu tak 10 dní tak budu doma. No a tak budu vydát častěji a tam bych mohl udělat tu. No, takže se vrátíme ke hře. Takže mám se mnou, já jsem Lisin, se mnou je Trinda a Jace. Proti nám je Xin, Ashe, Teemo. No, nevím no. Trinda je moc OP, Jace taky, Lisin ještě taky. No, ten je na Lisin. Mají víc AP, teda mají víc ADček, takže bych mohl chyt AD tak. Hraju na vestu. Někdy i na Dordiku, ale tam mám 15. Trinda má wooden PC, wooden PC. Takže jo, no tak, na Lisina kupu standardní build. Ninja taby nebo podle týmu nejdeš tak jenom, když na Magic nebo na Ninja taby, no, nebo na Arbor. Pak kupu Frozen, malétku, Varmoga a pak jedu ještě Milít, když vyjde čas, ale to málo kdy. Ale jsme červený. No, kupuju tady to. A ty Mercury tam, no Mercury to jsou, pak kupuju Page, z toho postavím Frozen maletku, pak skoupím Blade of the Rain King nebo Sanji Blade, a nebo si kupuju, máme šklečka. Mám nějaký, no je to, mám 49. Jo, dobrý, zase snad dobrý. No a zapingu, tak no a pak kupuju tady to, když tak, no kvůli týmovi to koupím, pak koupím Trinity, pak koupím Omen a Age of Legends. Ale to je kdy, záleží, že tam není, já jsem něco šokra. Takže vidíme, možná nedáme, protože se flashla doškolová. A nikam nejdu nám. No, moc láziter dobrý nejsem, ale tak jo. Half-Life. GGVP. Mám 49, ještě nám hotové runy. Ještě mi chybí 9 Geeplů, 4 Steely a 3 ty nejdražší, no. Jsem proti Asheně, no tak to vypadá už. Do prdela jsem to posral teď. 2 miliony. No, už mám, kolik má Ashen plena. Magic Resistor. Ale máme chybu, že nemáme AP. Máme spíš jenom ADčka a oni mají týma a ty maxi, no to bude docela těžké. No, vlastně jsem čekal jo, sorry Zalek. Když jsem četl na Wikině, jakoby na lokařský Wikině, tak tam psali, že Xin nemá prostě, že Xin je hrozný proti Lisinovi, že tam má nějaký difficulty 1 proti němu. A je max 5. Trolové. Za Lisin hraju asi po 9. 10. Za něj hraju docela už dlouho, už mi to docela nejde. Jo, i Eška, pleška. No, dostala si damage, co? Kůndo. Se neměl mě trefit, tak. Minjo jedna šla.
Quiet steps. Ale to bylo jasný. To byla chyba. Jo, mám tam, je tam taky kill. You have slain an enemy. Dobrý, hned jsem to jakoby dohnal, hned jsem si dal kill taky na Xenovi. Kdybych mi nedal Ignite, tak ještě přežiju, ale ten si nějak mi dal Ignite. Měl jsem si vzít bariéru. Trošku snížíme, já to mám na height. Tak dáme na medium. Medium, já to nechci dávat na medium. State, height, medium. Chvilku se to lagne, jo, tak já jsem to neto. Ale když natáčím na 30, to strašně. Koupím si lepší kampel. Tak já to zatím udělat to tam. Mám to. Teď lák, já sorry. Zala. Teď se to přinese. La. A hned to jde na... No už to jde. Já maxuju Qčko, ale zdá se mi, že Ečko bude lepší, ale... Prostě maxuju Qčko, je to lepší. Dává to dvojitý damage. Máme Array Missioning. Já se Rizalak. Počká jsem hned tady. Tak jo, jsem zpátky, já jsem jenom vypínal nějaký kraviny. A vidíte, hned se přišel a hned je to kill pro mě. Ale by mě zajímalo, kde je ten Pičus. Tady. Alexine, nazdar, kámo. Jsi nějak dostal, kámo. Ale na tam nejde, protože není to pravda. Ale ne tam je kill. Kde za ním Pičus. A tady proběhnu a ještě na... Co já to neumím. Neříkám jako, že já to umím rozhodně, ale... Zeda pak natočím. Zeda. A Lee Sina v džungli pak natočím, ne? To taky dost opa. Ježišmarja, ty chceš killy, tak počkej, já si udělám ultinku, jo. Počkej. Hele, jako... Ty vede, dáme botem minul, tak už je po ní vám čekám. Čím stavu? Já se ještě flashla, to je kráva. Já vypadni. Já bych ho ale zabil Toxina, ale jsem napsal SS. Já ji zabiju, ale... ona má ulti, kurva. Find your center. A už je pryč. Ty vy, co děláte, vy trolové? No jo. Oh yes! Ty ve, viděli jste ty hlápka? Týmo 6 na tebe problém. Popičky. Dokupuju ještě runy, abych měl na Lee Sina hotov. Tak co postavíme to? Page asi. Máme ty hápka nějaký. No nechci být podle mě proti mě na lajně, ani ten. Ani Xin, protože tam dostane nějak PS. Oba dva by dostali. To byl troll. Teď. No, teď jsem mrtvej. Teď to uvidíte, že... Možná můžu, ale ne, nemůžu.
Nebo oni jsou takový Where am trolové. I needed? Můžu si být... už tam dexnem. La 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 la. No, kill free. Dobře, kluci. Koukejte, co mám za nápady. Co jsem jako zkoušel za Lísina. Hodíte kvéčko, aha. Jo! Viděli jste, to byl laker jako svině. Co dívejte? Je tam kill pro nás, sníž, baby. 8-2. Tak počkáme těch pár korunek. No to jsou 14, kurva, jsem nevymyslela. 3-1-2-35. Kaš. Napsala jsem, Eši zabij mě, prosím. Přitom to by mě nezabila, nikdy by měla ty Xina. No, Xin by mě možná zabil, ale... S tím je, no, vám to ukážu. Prostě tam máte třeba super miniona, jako jejich. Vy na něj se portete a já vám to ukážu. Kliknu, přitáhnu, jakoby triple flash, tady jste měl flash, tak se full flashujete, no, pak se to padá to. Stejně to farmím trošku. Jakože nám přijít, jakoby, protivníka na lejně, to signál, že nemám nikoho na lejně, jakoby, a jenom je tak já tam jdu. Ty vole, netrf ani jeden spell, to si děláte srandu, ne? Ale vidíte? Xin. Businku na Tibi. Jo a Ultina je bez many, takže to je strašně OP. Quiet steps. High kick! Já to nebudu tankovat, jsem si blázen. Ale pro kill si dojdu. Rád. Ty kráso! Pokillte ty miliony. Kurva. Oh my god, ale bych ho možná i strolil. Debílek. A mě teď vidí, pičus. Ahoj. Tak opravdu chodí za mnou, ne? Jsem 9. Ty vole, 8-9, no, já budu za chvilku 10 už, 6-1-47, no, měl bych dohnat tu ztrátu farmy. To jsou pro hráči, 8-2. My jsme hrali s kamarádem, to už je na YouTube, pak nás zabil teda ten triple, Jarvan, ale viděli jste to, jak prostě, to byly damage jak prase. To jo, nahrávám na to jsem někdo asi kill. Jason třeba umí, ale ona je útočila. Rampage. Their heartbeats quicken. Cung. Okolo 60 jsem to předehnal zase. Už nejsem pofarmený. Už jsem i celá proti ním nadlevenej. No, vole, Xin 5. Já se jdu zbít po tuto. We do what we must. Je, tak ty půjdeš dolů, kámo. Mám nechat, nebudu mlátit. Já malý levely nemlátím. Keca. Hele. Tak bych ho nejradši zabil. Ty vole! To se štákla. No ve dvou, lol! Za koule dostanete stejně.
Pojď. A je to tam. Syn dostal. I will atone. Your team has destroyed A pojď, Eší, pojď. Act free of doubt. Ještě to zabil. Ty keser. Tlemenýho smajla. Ty kráso, tak už jako 6, no, možná 10, ale to bych nechtěl, to by bylo krátký videjko. A to já nemám rád. What will never happen. Oh. 14 2. Waste not a minute. Mě dali first ball vlastně. Já nehelpu, čemu nám to bude? Stejně z toho padne. Sam jsem si dal solo penta za Xina, za Sonyu teda ještě. Ale tak Sonya mi dávala jenom heal, ani se heal. Jenom je stunla a já si tam rozbil pentakill. Pak jsem dal za Trindu a za Nuňák. Ale to byla náhoda, oni se všichni odflashovali do ultiny a já jsem jí zrovna jakoby, že hodil a oni se zabili. Já jsem měl si 200 AD. Ale se když jsem si dal solo triple. Your team has destroyed a turret. Mě to jedno tak... Oh jej! Teď ještě dostane tamhle tak triple. No, to je debil. Do what we must. Jo, 83, 15 minut, yes! Where am I needed? Neříkám, že to je nějak hodně, ale tak za chvilku stovka. Hele, jak jsem už navzdal dlama. GGVP. Takže čus a uvidíme se u dalšího videjka.